Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podívám na takovou specialitku a tím je čistící pulzní laser. Je to, dalo by se říct, technologie 20. století, až to určitě někteří z vás znají, jak z videí ze sociálních sítí, tak s tím má možnost někde určitě pracovat. V tomhle případě se bavíme o krabičce ve velikosti kufříku a o velkém výkonu. Bavíme se o laseru 4. kategorie a v rámci videa si ukážeme, jak takový laser pracuje, co vše se s ním dá čistit, od plastů, počínaje, přeskov, barva, masnota a rez například, i nestandardní tvary materiálu. Taky se podíváme, jak ten materiál laser zahřívá. A podíváme se samozřejmě, co vás bude určitě někoho zajímat. Zase takovým laserem dá poškodit vlastně kůže. Nebudu to zkoušet samozřejmě na sobě. Podíváme se na to, jestli takový laser je schopný upéct klobásu. Ale to jenom samozřejmě v rámci bezpečnosti. A spoustu těch drobností, takže nezbývá, než se připravit. Jdeme na to. Laser se zapíná jednoduchým způsobem. Pohotovostní tlačítko. Naskočí laser během pár vteřin. Rozsvítí se zelená kontrolka. Jmenuje v češtině, takže super. Jsou tam předvolené různé možnosti. A samozřejmě můžete nastavit vše, co potřebujete podle sebe. A to jak nastavení vlastně všech možných frekvencí, síly, výkonu, tvaru paprsku, rozměru paprsku. Tady vidíte čistý rovný paprsek. 8, moje oblíbená v pozovkách. Potom kruh, čtverec, jak prázdný, tak plný. A v rámci tohohle si můžete nastavit vlastně jednotlivý výkony, délky, frekvence, pulzy. Je to prostě spousta. A to si pak můžete uložit do předvolených vlastně možností, které tam jsou, a s tím samozřejmě pracovat. Já jsem vlastně laser používal většinou na 40% a u menších věcí na 25% výkonu. Jak už jsem říkal, používal jsem 8. Takhle se laser zapne, rozbliká se vlastně červený tlačítko, že se dá laser používat, samotná hlava laseru a samozřejmě ochranné brýle při samotném používání, které jsou nutností. Pro ukázku si teďka dáme jenom představení různých těch paprsků, abyste viděli, jak to vypadá, jakým způsobem to funguje. Takže tady je už zmiňovaná 8. U každého toho paprsku vlastně se dá nastavit intenzita, šířka, rozměr, jak jsem říkal, anebo výplň. Tady máte kruh. Kruh může být samostatně vlastně jako kolečko, anebo pak se nastaví vlastně pulzní kruh, kde se vlastně ten samý průměr toho kruhu nebo čtverce obdélníků, to už je pak jedno zase na vás, vlastně odráží v tom samotném čištění. Teď máme zmíněný čtverec, opět máme ohraničený čtverec, to znamená, že vevnitř to nepálí, a pokud chci, zase změním vlastně na pulzní a opět vypisuje to ten čtverec. Tady vidíte rozdíl mezi malým čtvercem a velkým čtvercem, můžete jít vlastně po milimetrech, takže nastavení je opravdu individuální na každém. Ze čtverce se dá udělat obdélník, prostě opravdu možnosti, které jsou vlastně super. A pro, dalo by se říct, pro jakoukoliv práci, kterou vy si vyberete v úzovkách nebo to budete potřebovat, se lze laserem přizpůsobit. Tady už je samotná 8, zase označení kmitací a opět u toho dílka paprsku, šířka, vidíte, možnosti jsou opravdu nepřeberný. Samozřejmě je jasný, že někoho napadne, jak taková věc vlastně zahřívá materiál. Ukážu vám to samozřejmě v rámci videa, vezmeme si termokameru, teď tam je 10 korun a samotný stůl, takže si vezmeme termokameru, vidíte průměrná teplota 35 stupňů, na 42 to vyletělo, 30, pálíme na jedno místo a žádný drama to není. Takže opět, ani tady v tom není problém, takže i u drobných věcí s nastaveným výkonem a možnosti nastavení výkonu se dá čistit opravdu různorodý materiál, také budete potřebovat. V tomhle případě si ukážeme několik možností. Teď mám samotnou litinu. Dobrý je, když byste vlastně ten laser chtěli používat, tak je potřeba si odzkoušet někde trošičku stranou, jak to bude odstraňovat samotnou barvu. Protože každá barva reaguje jinak, některá se trošku napejká, některá jde líp, záleží na tloušťce barvy a tak dále. Takže vždycky je potřeba se odladit, ale díky těm možnostem, jak už jsme si říkali předtím, že se dá opravdu odebírat, vlastně čistit, odebírat po setinách milimetrů. Takže není problém se doladit podle sebe. Čištění kladiva, klasická ocel, tam není moc co zkazit, spíš s tím, je vlastně, že tam byl nápis, tak abyste viděli, že nápis zůstal. A ještě se ukážeme třeba na jiných materiálech, na mosazi, kde to bude krásně vidět. Nalezenec, šupléra, posunné měřítko, ze skládky opět, dávám dohromady, takže bez problémů z tohohle materiálu to jde dolů. Teď si ukážeme samotnou mosaz, klasický zámek, fabku. A uvidíte vlastně boční část samotného zámku, kde si odebereme materiál. V vozovkách odebereme materiál, vlastně to jenom čistíme. A není potřeba se bát, že se poškodí vlastně vevnitř ten zámek, že by se nějak vyhřálo nebo rozkočilo bez problémů. A teď si krásně ukážeme čelo zámku, té fabky, kde vlastně víte, že nápis jemnej a úplně bez problémů se potom přejede a bude vyčištěno a opět žádný poškození, žádný přehřátí, ničemu nedojde, jak vidíte, prostě pecka. Dalším příkladem ukázky bude tenká hliníková lampa, je to nádražní lampa, vlastně, která je natřená černou barvou. Jedná se o opravdu tenký materiál, s tím, že i tvarově to není úplně ideální, když byste to chtěli nějakým způsobem brousit nebo čistit. Teď jsem si dal trošičku širší paprsek, byl vidět ten rozdíl na odstranění barvy. Samozřejmě při práci to čoudí, protože to vlastně tu barvu opaluje, takže není problém. Je potřeba používat ochranné pomůcky. Takže to byl širší paprsek. A teď si přehodíme na vlastně jemnější paprsek a budeme si sbírat zase s tím paprskem z té samotné lampy barvu i v těch záhybech naprosto bez problémů. Čistí a vlastně nepřehřívá. Samozřejmě pokud u určitých materiálů to budete prát v kuse, tak ten materiál se zahřeje. Není to, že by to nezahřálo vůbec, ale není to tak jako jiný lasery o větších výkonech a prostě dá se opravdu laborovat i u malinkých materiálů nebo dokonce u plastů, což je tenhle případ. Mám tady kladivo, násada je plastová, s tím, že to bylo postříkané černou barvou kdysi, je to zpátky už 25 let možná. A tady zase pro ukázku vidíte, že se si bez problémů sundal jenom vlastně vrchní nátěr té barvy a plast se nějak nepoškodil. Ne, že by při tom oplavání nebyl cítit trošičku, ale nedojde to do stádia, až kdyby ho to nějak znehodnotilo, nebo by se roztýkal. Opět další ukázka toho, co lze vlastně v rámci čištění udělat. Připravu pro vás jedno video, mám tady na čištění takový trezůrek, teďka vidíte, když si přijdete jenom jednou přes ten samotný materiál, tak se z toho sundá vlastně nějaká ta zašlá špína. Samozřejmě pokud pojedete víc, odstraníte i barvu, takže dalo by se říct vlastně, a mám to odzkoušený, že i laserem samotným, když vlastně byste chtěli strhnout nějakou špínu ze zašlých věcí a nechcete odstranit barvu, je to lze při nastavení určitého výkonu a pohybu směrem, prostě jde to taky, vlastně si očistíte jenom daný materiál. Tady to soubířka od malého trezoru, tomu se taky časem dostaneme, vnitř nějaká mechanika na otvírání, je to směs vlastně hliníku, oceli a barvy, tenkýma nápisama vlastně a gravírováním na tom samotném, na těch samotných výškách, jak vidíte, a bez poškození a úplně bez problémů to šlo sundat. Tohle je samotné otvírání k danému trezoru, mosazná rukojeť vlastně s kódováním z hliníku ze spod na samotné dveře. I takhle jemně se dá vlastně sundovat z takhle titěrných věcí, po případě s úpravou paprsku do roviny místo osmičky a berte si vlastně ty jednotlivé části a čistíte si vlastně opravdu postupně, jak potřebujete. Velkou výhodou zase laserů je, že vlastně se dostanete i do částí, kam byste se nedostali normálně, byste byli schopni očistit, takže i dovnitř do samotného trezurku, nejenom trezurku, samozřejmě jakýkoliv materiálu nebo jakýkoliv toho, co budete chtít čistit, se dostanete a bez problémů můžete z toho sundat barvu. Samotný červený barvě, kterou teďka čistím, chovala se úplně jak než ta zelená, ale jak jsem říkal, k tomu se opět časem dostaneme. Teďka pro ukázku mám vyřízený nápis zase laserem jiným, s tím, že vlastně to nový logo a vidíte, je to položené na stole, dřevo to neporuší a laser bez problémů čistí vlastně daný materiál, který je pod tím. Já jsem tak jakoby v uvozovkách gravíroval špínu, která na tom samotném stole je, a až to zvednu, tak uvidíte, jak je tam vyčištěný nápis, jak už jsem říkal, bez poškození materiálu. I tak se laser chová a tady s tím způsobem se s ním dá pracovat. Teďka k samotnému pečení klobásy laserem. Není to ukázka, aby se s tím laserem dělali hlouposti, a je to ukázka toho, že náhoda je, víte co, a stát se může cokoliv. Tak jenom to, že prostě tu klobásu to nějakým způsobem nezničí, nebo peče, nepukne, prostě nezahřeje se. Takže není to návod na pečení klobásy, ale jenom ukázka, že laser opravdu pracuje, jak má. A i přesto, že se klobásy nic nestalo, neznamená, že tam můžete po co strkat ruce nebo se tím hodit chlupy na nohou. Prostě je to laser čtvrtý kategorie, na to bacha. Jak už jsem říkal, kdyby se náhodou, nedej bože, něco stalo někomu, tak to není až tak nebezpečný, jak to může vypadat, ač to čistý kov, neznamená, že vám to bude holit chlupy. Tak co na to říkáte, líbilo se video, a hlavně samotné schopnosti laserů, za mě super. Jedna zase z věcí, která mě uchvátila, tak se ještě budu chvilku hladit a zase půjdu zpátky k rodičům. S tím, že tady je aspoň dobře vidět novodobá technologie, v uvozovkách novodobá, a klasická technologie je pískovací box a kompresor. Rozdíly ve velikosti vidíte, i v samotné té technologii pískovací box znáte, viděli jste u mě, pokud ne, podívejte se zase na jiný video. V každém případě tady můžete krásně posoudit rozměry a možnosti samotných zařízení. Takže jako vždycky platí, je to na vás, čemu dáte přednost. Za mě super věc, ale. Takže jsme opět na konci. Kdyby někoho něco zajímalo, opět odkazy pod videem, jak na samotný laser, po případě videa, kde jsem se bavil o pískovacím boxu a tak dále. Tím se s váma loučím, děkuji za váš čas a opět u dalšího videa se budu těšit na shledanou, mějte se hezky.